Zdarec lidi a vítejte u hry Run. Tato hra je naprosto, ale naprosto jednoduchá. Teda asi prvních 10 levelů. Potom se to začíná tak trošičku zhoršovat. A o co téhle hře jde? Takže jde jednoduše o to, že tady takhle budete hezky roztomile skákat, ale to by nebylo nic originálního. To, co na téhle hře originální, je to, že tam kam jdete, tak tam se bude přesouvat gravitace. Samozřejmě tak vítejte u série mobilních her a u série 5 vesmírných her, ve kterých se vždycky díváme na jednu vesmírnou hru. A to v 5 dílech po sobě. Takže, tady já se vám pokusím vysvětlit, jak funguje ovládání. Takže na levé straně obrazovky si určujeme vlastně, jestli jdeme doleva nebo doprava. A taky teda přesouváme tu gravitaci. A na pravé straně obrazovky skáčeme. Jo, tady vám teď teda zkusím ukázat, jak je, no, jak je jednoduchý přeskočit okýnkem ven. Jak je jednoduchý si to otočit, tu obrazovku v podstatě, nebo tu gravitaci. A tak. A v tomhle to se mi ta hra moc líbí. To hodně dobré. Já teda samozřejmě nejsem v tomhle 8. levelu, já jsem na to chtěl zahrát od začátku, abyste viděli, jako máte tady obchod, kde můžete různé věci odemykat, zajímavé i nezajímavé, i naprosto divné, i podivné. Potom tady máte Explore Mode, to je to, co jsme hráli teď, a Infinite Mode, který já jsem vlastně ani nehrál vůbec, a to nevím, co je. A to by mělo znamenat to, že prostě půjdem po nějaké náhodně generované mapě pořád a pořád dokola. Ne dokola. Pořád a pořád prostě dokud neumřeme. A i když umřeme, tak si můžeme ještě znovu jakoby vyživit zdraví. Asi, jestli jsem to správně pochopil. To jak říkám, tohle jsem ještě vůbec nehrál, tenhle Infinite Mode. Ale to jsem vám nechtěl ukazovat, já jsem vám chtěl teď ukázat. Ne, mě to nezajímá. Já jsem vám teď chtěl ukázat ještě, že je tady Galaxy Map. A to můžete vlastně vidět, kam já jsem se dostal do levelu 26 a potom ještě tady do Winter Games, do části 7. Winter Games je vlastně o tom, že tady máte sníh a máte tady tyhle krásné skokánky jakoby. Ale tohle už jsou dost těžké levely. Ale pořád ještě ne tak těžké jako tady tenhle level 26 a ty další. Podívejte, kolik je tady málo těch bloků, tomu mám říkat. Všud všechno Minecraft. Tak jo, no, všechno Minecraft. Takže těchhle bloků je tady už dost málo. A jak můžete vidět, tady tohle je takové to šedé, našedlé, podivné, tak to pode mnou padá, jak se toho dotknu. A jsou tam třeba potom dál i takové pásy tady tohohle šedého, že když se dotknu toho pásu na začátku, tak to spadne i na konci. A to už je fakt dost hardcore. Vidíte, že jsem se teď v podstatě nedostal vůbec nikam zatím. Já teda, ono je to dost těžký, zkuste si ho třeba zahrát a napište do komentářů, kam až jste se dostali. Jinak moc, jak zahrám se na Agreluse a budu moc děkovat za vaši úžasnou a skvělou podporu. Opravdu díky moc za všechnu vaši obrovskou podporu. Protože jste úplně úžasný, vy hovada, ne, tak jako hovada nejste to. Může jenom Agrelus, to bych ho kopíroval a já už kopíruju teď dost lidí, takže nechci kopírovat ještě Agraeluse. No, každopádně. No, už jsem zase řekl to každopádně. Já se prostě nesmím na Agraeluse koukat. No, Agáta mě prostě pořád, ale pořád donutí tady říkat ty jeho výrazy. Už jsem byl skoro na konci. Zatím to tady kecám o Agraelusovi. Já jsem to řekl správně. Dokonce správně. No pane bože, já jsem ale teda master. Ale tohle si teda masivně nedávám. Víte co, já si zahraju nějaký jiný level, abych vypadal, že mi to hrozně jde. Ano, třeba tady level 11. A vidíte, jak jsem úplně úžasný, jak mi to hrozně tady jde. Teď jsem teda nevím, jak jsem to přežil. Tak schválně kolik levelů zvládnu na jeden zátah. Takže teď máme jeden. Teď máme druhý. I'm PewDiePie. Už zase někoho kopíruju, já prostě pořád někoho kopíruju. Je tohle normální? No, no.
No tak tohle už byl třetí, tři levely na jeden zátah, tohle už bude dost těžké. Jo, bude, takže jsem dal tři levely na jeden zátah, teď to zkusíme dát na pět levelů. A, no tak, jo, takže máme jeden level. No tak ale tohle, jako mi řekněte, jak mám jako dát. Tady tuhle trubku, co vidíte, jakoby vpravo, já vím, že to není trubka, ale... tuhle v podstatě trubku, tak to, je, to jsou ty zimní levely. To se mi teda dost líbí. Kdyby nebyly tak těžké. Tady máte samozřejmě charaktery, máte tady tohle normálního, tohle lepšího. Tohle jsou nějaké achievementy, tady máte dokonce. Tohle je top něco, co mě nejde otevřít. Tohle nevím, co je. A tohle je vlastně všechno z téhle krásné, úžasné hry. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že jste si tuhle hru okamžitě stáhli. Jestli ne, tak to hru dělejte. Dělejte. Stáhněte si tu hru. Stáhněte si tu hru. No klikni na to tlačítko. Dělej. Výborně. Takže děkuji, že jste si tuhle hru... No nevím, proč bych měl děkovat, že jste si to stáhli, ale... Děkuji, že jste si podívali na tohle video. Doufám, že jste dali komentář a doufám, že dáte nebo dali jste like. A případně odběr a já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa, pokud mě třeba něco neklepne mezi tím, třeba nějaký obrovský komár, to se v poslední době stává, že tady klepají lidi obrovský komáři, nebo ne? Ne? To se stává jenom mně? Ne? Tak nic no. No ale každopádně já se s váma rád uvidím u další, no vlastně se s vámi nevidím. No prostě budu já, když se podíváte na moje další video a když dáte prostě like, odběr, komentář, dílnete ho, prostě všechno, co můžete a zdarec.